Milí diváci, dobrý den. Dovolte mi dnes ve studiu přivítat ženu Martinu Slabou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste především žena a na toto téma píšete knihy nebo napsala jste knihu, malujete obrazy a co jsem ještě zapomněla? A taky se s ženami setkávám na prožitkových seminářích a v tvořivých dílnách nejradši i osobně. Když řeknu slovo žena, jaké slovní spojení se vám vybaví? Vůně, květina a jedinečnost. Přivybaví se mi to, že je důležité, aby si každá žena našla tu svoji vůni a ten svůj květ. Aby si to dovolila. Když říkala jste, že když se řekne žena, vybaví se vám vůně. Má žena nějaký jiný pol? Má jich spoustu. Patří k ní něha, jemnost, láska, vášnivost, divokost, nespoutanost, světlá i temná stránka, milenka, matka, prostě je jich spousta a záleží, jak se na to člověk chce dívat, ale důležitý je, že žena je pestrá a je moc důležité si tu svoji pestrost užívat a žít jí. Jaká je největší kvalita ženy podle vás? Pro mě, ale všechno souvisí se vším, ale moc důležitá kvalita je právě ta něha, jemnost, láska. Prozářit se láskou a jemně vyzařovat i navenek. To jsou takové kvality vnitřní, které se nedají vymyslet hlavou, nedají se nikde vydobít, ale je důležité, aby se jim žena otevřela. Jsou neuchopitelné, projevují se v pohledu očí, v jemném pohlazení a žena má obrovský dar vytvářet prostor lásky plný, v kterém i ostatní se cítí svobodní, můžou být sami sebou a to jsou velké kvality. Ale co mi připadá důležité, odlišit to od toho, kdy žena je hodná, laskavá, ale pro všechny by snesla modré z nebe, každého opečovala, ale na sebe zapomíná. Tak to tím nemyslím, protože mi připadá důležité vyživit tou láskou sama sebe. A důležitým dalším předpokladem pro to, je přijímat, i z mého pohledu, je přijímat v sobě to světlé i to tmavé. Člověk by si řekl, něha, jemnost, láska, světelné kvality, ano. Ale pro mě láska je světelná kvalita, která ale přichází, když žena nebo i muž přijímá v sobě i to světlé, i to tmavé. Když si dovolí žít i ty své a uvědomit si, že k němu patří strachy, obavy, závist, nenávist, všechny agresivita, všechny možné, přesně tak. A pro nás, pro ženy, je obrovsky důležité a řekla bych léčivé dovolit si fakt pocítit i tu svou temnou stránku, tu temnou ženu v sobě, která, když je zraněná, tak může obrovsky ubližovat a prostě říct si ano, i ty ke mně patříš. A potom vlastně se vytváří prostor pro tu lásku. Zmínila jste, že žena by pro ostatní snesla modré z nebe, ale na sebe zapomíná. V čem je zraněná nebo jak tohle napravit? Proč vlastně nemyslí taky na sebe, že jo? Proč? Takže může to mít spoustu důvodů. Teď mě napadá třeba v dětství, že byla zvyklá, že když byla hodná, laskavá, splnila. To ani nemuselo být vysloveno, ale ona splnila, co cítila, že je vyžadováno, tak byla pochválena. I v historii možná žena, která byla poslušná, tak nevybočovala tolik, tak byla šance, že to nějak tak proběhne. Těch důvodů je víc, ale opravdu důležité je jít zpátky do těla a cítit, začít se cítit. Jak se cítím, co mi chybí, co chci po okolí, aby mi naplnilo. A začít to jemňonce, ale jemňonkými kroky v každodenním životě dosycovat, naplňovat sobě, sama sobě. A tady s tím ještě cítím, že je obrovsky důležité propojení ženy s přírodou, s přírodními cykly a proměnami a to, abychom se vrátili zpátky do těla. Ono, když si to vemem, že dlouhá století vlastně to bylo tak, že tělo, tělesnost, smyslnost, spojení s přírodou, to jsou úplně nejdůležitější zásadní ženské kvality. Žití s cykly a proměnami tak bylo považováno za špatné, temné, hříšné, špinavé. Tak to se do nás obrovsky hlubinným způsobem propsalo a já mám pocit, že teď jsme opravdu v období, kdy to můžeme rozpouštět, že fakt je tady obrovská podpora, abychom tohle v sobě rozpustili a našli zase zpátky, zase se zpátky naučili žít ve svých tělech,
žít v nich, cítit je. Jo, ono je to také zatíženo studem, vinou, prostě tíhou, ale vlastně to tělo nabízí i radost, život, živelnost, nespoutanost, ale takovou, která, když tam potom nejsou ta bolestná zranění, tak neubližuje. Ona oživuje pak ženy i její okolí. A u těch cyklů tam vlastně mi připadá důležité vlastně dovolit si je znovu cítit a žít s nimi, tak jak každodenní život dovolí, ať je to roční cyklus, cyklus luny, menstruační cyklus, cyklus v rámci jednoho dne, tak je tam vždycky třeba na ročních obdobích je to vidět krásně úplně. Takže takové to zanoření v zimě, kdy v rámci možností a jak život dovolí, je moc hojivé si odpočinout, spočinout, prostě načerpat sílu pro nový výtrysk, dotřídit semínka, která stojí za to rozpěstovat v tom dalším období. Pak přichází jaro a ten výtrysk energie, jo? Ale to důležité je nejenom si říct, je jaro, tak já teda podpořím svý projekty, jo? Ale prostě cítit to v těle, jak se sbírá ta energie a dovolit si to žít vlastně. A nebo to nemusí být projekty, ta žena tu energii třeba zrovna v tom cyklu použije jen pro sebe. Jo? Ale cítit to, dovolit si, aby to, co všechno my teď víme v hlavě, tak aby dosedlo do těla a aby jsme spolu s tím mohli jít potom léto, rozšiřování, setkávání, letní úroda, podzimní úroda a zase zanořování, čištění, pročišťování ve všech oblastech života, co už se přežilo, co je potřeba odloupnout. A také přicházejí dary nejhlubší tvořivosti a zase spojení se zemí s hloubkou v zimě. Co to řekla krásně. A to je důležité, ale zase jo, jako najít si v tom, my teď o tom mluvíme, musíme se k tomu vrátit nejdřív v hlavě informace, ale důležité je žít to v těle, ale zase jemně po krůčcích, jo, jak prostě zase se z toho nesesypat, musím teď všechny ty cykly zaaplikovat. Pro ženu je totiž důležitá kvalita dát tomu nějaký impuls, začátek, ale pak to taky nechat dít. Jo. Stejně jako když je žena těhotná na začátku, když vzniká plod, tak oplodněné vajíčko se uhnízdí, ale pak je 9 měsíců na to, aby se to dělo. A žena může normálně žít, dál se to děje, jo, a není potřeba žádný tlak, výkon, popohánět to, urychlovat to, ono to ani nefunguje. Takže tady to vnímám obrovsky důležité a myslím si, že každá žena, a je důležité, aby každá žena si to dovolila tady to žít a udělat po svém, protože my každá v sobě máme moudrost. A prostě stačí jen se chvíli zastavit, uklidnit a ono to přichází, děje se to. A myslím si, že tady to všechno potřebujeme my ženy v sobě cítit, ale i muži, partneři, děti. A vlastně každá žena, která tohle dělá, tak ke mně přijde, že obrovsky proměňuje vlastně celou tu situaci, že se to rozkrývá. A teď mám pocit, že jsme obrovsky, že je tady obrovská podpora, aby tohle se proměňovalo. Zmínila jste, že všechno má svůj čas a že nějaký výkon nic neuspíší. Jsou pasivní ženy a ve společnosti máme i ženy, které jedou, dejme tomu, více na mužský princip, na tu ohnivou část, ano. Na výkon. Co byste mi k tomu řekla, nebo co byste divákům k tomu pověděla? Já to vnímám tak, že každá žena je jedinečně namíchaný koktejl a ty polarity v nás, taky i ta yangová, jinová, jsou v jiném poměru a úplně prostě každá žena je jedinečná. Takže si myslím, že jsou fakt ženy, které mají silnou tento princip a jejich úkolem opravdu pak je být ve vedeních firem, rozsévat po světě nové informace. A je to tak. A taky si musíme uvědomit, že ta doba se obrovsky proměnila, že my jsme teď v dobách obrovských proměn, vlastně, kdy vlastně ženy znova si berou svoji sílu, svůj hlas, takže vlastně to k tomu i patří, vlastně, že na začátku ty první ženy, které to prorvaly, tak vlastně i potlačily své ženství, partnerství a my bychom jim měli být vděční, protože díky tomu my můžeme teďka zjemňovat. Ale co tam hodně cítím, že když je žena, která má silnější, silnou jinovou polaritu v sobě, tak to, když nastoupí v práci nebo do stylu života, který je výkonnostní hodně, tak že dlouhodobě jí to nepřináší radost a že vlastně není to pro ní příznivé.
Myslíte si, že by každá žena měla v sobě odkrýt všechny tyto polarity a nastavení a archetypy, umět s nimi pracovat? Ano, to si myslím, že je fakt to zásadní vlastně, ale ty odpovědi právě to je na tomto úžasné, že ty nám nedá nikdo zvnějšku. Občas je situace, kdy se žena jde poradit, je proto důvod, ale jinak my to všechno máme vlastně v sobě, jen je potřeba se stišit, zastavit a vlastně ono to přichází a to cítím to jako důležité se všema, všechny ty polarity, nejen polarity, ale ty aspekty v sobě prozkoumat. A dát jim ve svém životě místo taky žena divoška, nespoutaná, prostě jak jsme se bavili, to je ta temná žena, ale tady ještě s tou jinovou polaritou a s tou jinovou stránkou ženy, kterou v sobě ale máme všechny, i ženy, které jsou hodně výkonově zaměřené přirozeně, tak důležité je uvědomit si, že my teď společensky pořád jedeme hodně v těch výkonnostních vzorcích, že vlastně to ženství po dlouhá staletí, jak jsme se o tom bavili, spojení s přírodou a být v těle, cítit, to je úplná ženská zásadní podstata, vyrovnávat polarity, přirozeně, tak bylo potlačené a vlastně hodně je všecko nastavené tím výkonnostním, já bych chtěla říct, no prostě možná jangovějším způsobem, který ale taky máme v sobě i ženy, i muži. A vlastně pro nás ženy je to takové, že dovolit si fakt prozkoumat tu svou jinovou stránku, tu ženskou, do velkých hlubin. Protože ono tak trošku láká tady trošku si načuchnout k těm cyklům, tady a teď žena se zasítí, cítí se líp a zase vyrazit tou výkonnostní cestou. Ale já mám pocit, že tam v tom nitru a v těch hlubinách jsou skryté obrovské poklady. Jo? Že my jsme teď v fázi nějakého přelaďování a vlastně ani pořádně nevíme, co je opravdu to mužské a opravdu ženské, protože ty polarity byly tak rozváženy. Obě byly poškozeny, že vlastně my jsme teď ve fázi objevování a já mám pocit, že právě tady ta ženská nám může dát obrovské dary, obrovské hlubiny tam jsou a v nich jsou ty poklady. Jenže právě taky někdy máme strach se tam ponořit, protože i v kolektivním poli fakt děli se nedobré věci a my máme někdy strach se ponořit, protože by to na nás mohlo vykouknout a taky může. Ale cokoliv, co se zvědomí a my přijmeme, prodýcháme, tak vlastně tím se stáváme celistvější a přichází obrovská úleva, která se pak zračí i v celém ženině životě. Mm-hmm. Pak nás nemůže nic zaskočit. Pak nic na nás nevyskočí z Pandořiny skřínky. No, mně právě připadá, že to furt je co vyskakovat. Jako. Já jsem jsou to další a další vrstvy, ale máte pravdu. Já vím, už víme potom, jak s tím pracovat. Ale jako stejně jako těch vrstek je spousta. I témat. Sebepoznání, no, to máte pravdu. A procítění a žití v tom těle. Ano. Asi několikrát jste už zmínila, že se stahují vlastně, že se stahuje to ženství a my ho musíme, nebo stahuje se do těla, že bychom ho měli žít tady v těle. Jak to probíhá konkrétně, nebo co si máme pod tím představit? Já si právě myslím, že tady je to nádherný, že každá žena je opravdu jedinečná a je na ní, aby si našla ty své způsoby. Určitě je to začít cítit prostě, jak je mi právě teďko. Aha, já mám trochu přesezenou nohu tady. jak mám žízeň, tak se napít, začít od těch nejemně, prostě začít cítit, jak mi je a tady ty a s těmi pocity pracovat. A vlastně jemným způsobem podporovat tu svoji tělesnost. Jo? A to je zase záleží na typu ženy, ale třeba jsou jemné prožitkové zvukové metody. Jo? Někomu zase víc vyhovuje tanec intuitivní, kde se spojí s jednotlivými složkami a archetypy. Ale vlastně je to důležité. Najít si to svoje. Najít si to svoje a fakt mi připadá obrovsky léčivé a podpůrné jít do přírody. Ale fakt tu přírodu cítit, jo? Ne jít na procházku, teď třeba mám 20 minut, než se vrátím do home office, ale mezi tím přemýšlím, co uvařím k večeři a co. Ale fakt věnovat ten čas sobě a dívat se a naciťovat a prostě spojovat se s tím, jak je ta energie teď jarní, nádherná, jak všechno rozkvétá, jak to pulzuje, jak se vytvářejí ty struktury, ale fakt propojit se s tím a cítit to v těle. Zmínila jste, že žena je nějakým způsobem více propojená s přírodou. Čím to je?
Já to tak cítím bytostně, připadá mi to přirozené i tím, že má sama svůj přírodní cyklus, je pocitová, prožitková a připadá mi to prostě spojená se světlou i temnou stránkou, prostě připadá mi, že žena je spojená se zemí a že to tak je. Jestli budete souhlasit, tak já bych i pár slov věnovala mužům, aby se necítili smutní. Říkala jste, že tím, že se hýbe, čistí a mění ženský princip, tak tím to automaticky rezonuje i s tím mužským principem, že oba byly nějakým způsobem poškození. Máte nějakou radu nebo podporu i pro muže? Já mám pro muže lásku. A chtěla bych říct, že spojení muže a ženy je pro mě nádherné a posvátné. Prostě cítím to tam pod tím. A rozhodně radu pro muže nemám, protože myslím, že muži jsou dost silní a moudří na to, aby šli svojí cestou. A my ženy taky v sobě rozvíjíme mužskou polaritu, muži taky mužskou i objevují ženskou. Ale co mi připadá důležité, když jsme mluvili o tom těle vlastně, tak v partnerství cítím hodně právě to, že my ženy jsme nemohli tak plně prožívat, že smyslnost, vášnivost, bytí v těle a nebylo přijímáno, tak vlastně jsme se od těch těl našich odpojili a vlastně nebo mě byl v tom chaos a vlastně to se podepsalo na partnerství a na prožívání sexuality a prostě vzájemného obohacování. Protože ve spojení muže a ženy je podle mě obrovská síla, generuje se obrovská energie s obrovským přesahem a tady to všecko bylo přerušené a poškozené. A to, co cítím, vlastně, že teď máme obrovskou příležitost, že je obrovská podpora to léčit. A abychom k sobě mohli lépe žít to v každodenním životě. A téma, které hodně cítím teď, je, aby si žena dovolila žít sama sebe jako matku, ale zároveň i jako sexuální partnerku, milenku svému partnerovi. Protože tím, že ta sexualita, živost, vášnivost byla potlačována a nebyla přijímána, žena byla nějak tak přijímaná jako maminka dětí, možná hospodyně, ale vlastně tady to téma té sexuální ženy šlo do undergroundu. A tak já mám pocit, že teď je to obrovské téma, které ale je možné fakt vyléčit. Jo? Takže i pro ženu, aby si v sobě procítila a dala prostor, i když už má děti, je v dlouhodobějším vztahu, tak to, že je maminkou, ale zároveň tou smyslnou sexuální partnerkou a že je to v pořádku. A stejně tak muž, aby se může na tu svoji ženu dívat. Máme spolu děti, jasně, spousta energie jde do péče o rodinu, ale to je prostě ta žena. Jo? A i vidět jako tu sexuální partnerku a fakt si to užívat. Jo? Protože my ženy, kolem toho je spousta studu, viny. Vlastně jak to teď vypadá, jako všude fotky, videa, jako člověk by měl pocit, jako, ale vlastně jak je to opravdu v hloubce, když se má člověk s někým přiblížit, vlastně dovolit si žít tu blízkost a otevřít se, tak aby tam bylo i to srdce. A mám pocit, že to je veliké téma, které právě teď čeká na proměnu a je připravené a my ho můžeme stáhnout do těch každodenních životů a žít. A tím si myslím, že fakt dostáváme, pak přichází obrovská síla pro ženu i pro muže a i pro celý tady ten život. Říkala jste, že vlastně dříve byla žena označena za nečistou právě kvůli sexuální energii. Jak je to správně, nebo musí si to žena vyčítat? Nebo Já to vnímám tak, že bychom měli vědět, že to bylo a že nás to ovlivňovalo, protože dlouhá století se to takto zapisovalo. Žena, která je takto označená, má pak děti, chlapce, děvčátka a nese se to dál a dál, ten tlak sílil. Ale takže to je dobré vědět, že tady ta témata tady jsou a že se v životě každého i z kolektivního pole třeba můžou přijít a objevit, že je cítí. Ale to důležité mi připadá podívat se na to, jak je to teď a co s tím můžu udělat teď. A já mám právě pocit, že teď je doba, kdy tohle všechno
můžeme vydýchat, rozkrýt, pustit. Jo? Takže jako do minulosti, podobně jako s rodinnými systémy, ano, tam dívat se tam, kam, kde mm-hmm. je to potřeba, proto aby člověk mohl něco pochopit, udělat kroky dál, ale neulpívat tam a spíš se zaměřit na to, co můžu udělat teď, tady a jak s tím pracovat. Super. Takže jestli to chápu správně, cesta k sobě, cesta k sobě ženy je přes své srdce, přes své pocity, přes svoji intuici. Máme tady i takové rozumovější ženy a pro ty vy jste, i nejen pro ty, vy jste vytvořila takovouto nádhernou knihu s kartami. Řekla byste nám něco trošku, co je vevnitř, o tom víc? Ráda. A jenom ještě potřebuji říct, že vlastně k nám, ženám, patří jak srdce, pocity ke každé z nás, tak i hlava. To je potřeba rozum, racio, postavit všechno nohama na zem. Zase v rovnováze. Takže určitě, přesně. Ale tady ty karty, ony vznikaly 10 let, kdy jsem zkoumala, jak se dostat k sobě, protože já to vnímám tak, že každá žena je úplně autentická, jedinečná, má jedinečnou svoji cestu, jedinečné dary a talenty, které může světu dát a rozvíjet, ale je potřeba, aby si je našla sama. Vlastně ty karty, a každá z nás má vnitřní hlas, intuici uvnitř, a akorát my nejsme zvyklé jim tak naslouchat, takže vlastně ty karty vznikly proto, jsou o každodenních oblastech života, je jich 44, a aby ženě přinesly to téma. Jo? Tady třeba něhémnost, láska, spojení s kořeny, vnitřní žena, vnitřní muž, harmonizace prostoru, jsou tam miluji své tělo, vnitřní dítě. A vlastně tak ženy si většinou pracují s nimi buď individuálně nebo ve skupinách a vlastně si vytáhnou tu kartu a ta karta, už je to prozkoušené několik let, vynese téma, které volá po pozornosti. Jo? A vlastně žena nemusí dělat vůbec nic, jen zpozornět. Prostě tam je nějaký potenciál v každodenním životě. Ale vlastně pak, když chce, může se podívat i do knihy. Ke každé kartě je tam název, esence, otázky. Ale s tím, jo, ono stačí kolikrát, že si vytáhne to téma. Miluji své tělo. Teď já chtěla jít před 3 měsícema na masáž. Jo, jako to jsou to vlastně drobnosti. Já to vnímám tak, že jsou to drobné kroky v každodenním životě, kde ale žena v rámci té smršti, co řeší, povolání, partnerství, děti, uklidit, uvařit, prostě a teď ta moje cesta, takže jsou to vlastně droboučké kroky, které dělá, ale vlastně přitom respektuje to své nitro. A blíž a blíž, jo, jde blíž a blíž k tomu svému potenciálu, k té své autenticitě, k přirozenosti. Tohle to totiž ženě nikdo zvnitřku neřekne, ale ona si na to musí přijít sama. Ale samozřejmě hlava je potřeba, jo, i racio, a hlavně, aby to taky bylo všechno nohama na zemi, aby to bylo použitelné v té každodennosti. Drobné kroky, zkoumat, co mě posiluje, jaký pohyb, jaké jídlo, všechno, setkávání s lidmi, s kým se budu setkávat a s kým mi to sílu nedává. V každé oblasti života vlastně hledat, kde ta žena může získat sílu, co jí dělá dobře, kde to je to ono, kde s tím ladí. A ono pak, když tomu dá prostor a ono opravdu stačí chviličky, jo, chvilinka stišení večer, tak jakoby to tělo, ta duše náhle jakoby cítila, wow, já ji zajímám. A vlastně ono se to začne mnohem víc dít ještě, když ty synchronicity chodí i tak, akorát my jim třeba nevěnujeme pozornost, ale vlastně té ženě začnou přicházet informace. Kamarádka jí řekne, a to si četla, a tady pak otevře časopis, a ono se to začne dít a ona už je v tom proudu. Takže vlastně udělat si čas sama na sebe. Přesně. Ale důležité mi připadá, že to nemusí být, když je to víkend, skvělý. Jo, ale když stačí 5 minut, 10 minut ženě, zanořit se prostě a říct si tak, co, jo, prostě procítit, ale hodně procitovat a vlastně dávat si takovéhle chvilky, které ale pak spustí, prostě otevřou tu cestu a pak je to mocný proud, který tu ženu prostě vede a děje se to. A potom je dobrý, a potom je k tomu i dobré, ale používat ten rozum. Absolutně. Aby nám ten jiný svět nerozbil všechny ty pocity. Absolutně. Aby jsme si to určitě i ustáli pevně v sobě. To cítím jako opravdu zásadní věc a stát nohama na zemi v realitě. Jo. Takže jo, ne, já jsem měla pocit, že mám a tak všechno rozbourám. Ne, tak tady to nemám na mysli. Prostě opravdu
Pocitovost je důležitá. O ní mluvíme proto i pro žitky, protože to bylo potlačené předtím. Mm-hmm. Takže proto o tom tolik mluvíme, ale hlava a rozumné důvody. I to, že žena je součástí nějakých systémů pracovního, rodinného, mm-hmm. tak jako není nutné tím, že jednou, nebo ani by to nebylo dobré, když jednou něco zascítí, tak všecko rozbourat. Mm-hmm. Prostě jsou to postupné kroky, kde by měla být i hlava a vylaďování vlastně všeho. I s vnitřním mužem. Absolutně, určitě. To je úplně zásadně taky důležité rozvíjet jak vnitřní ženu, tak vnitřního muže. Mm-hmm. Máte ještě pár slov k vnitřnímu muži? Aby jsme to všechno jakoby dokázali vyrovnat, zharmonizovat? My žijeme teď do loňského roku, dobře znamená, jsme žili v obrovsky fičícím světě. Výkon. Mm-hmm. A říkalo se o tom, že je to mužské, ale já to tak necítím. Podle mě tady to vyplývá opravdu z rozvážení těch polarit. Mm-hmm. Protože k muži já si řadím záměr, přítomnost, prostě takovou určitou krystalickou jasnost a to, že ne za každou cenu vyrábí nějaký nesmyslný věci, zrovna který nikdo nepotřebuje. Jo? Já prostě cítím jako opravdu mužské polarity, mužské energie si velmi vážím, je pro mě obrovsky přitažlivá a myslím si, že to, v čem jsme jeli a co se říkalo je mužské, tak že to bylo prostě, že jo, jako výkon samozřejmě, aktivita, dosáhnout, zaměřit, ale jo, ale jako zároveň i ta moudrost a zodpovědnost, to je důležité pro nás, pro ženy i pro muže. Jo, a fakt i otevřené srdce. Takže to jsou pro mě nádherné, přitažlivé kvality a určitě je potřeba Je fajn, když my ženy se díváme na svého vnitřního muže a přivádíme ho do života a rozvíjíme ho v sobě. A muži, když tady to žijí, ale já prostě fakt mám pocit, že muži jsou tak moudří, že oni prostě nepotřebují rady od žen, oni vědí, jak na to. A my si to pak můžeme jako jenom společně užívat a vzájemně se obohacovat, pouzovat prostě. Jo. Však oni taky mají svoji vnitřní ženu a intuici. Ano, je to tak, určitě. A je krásné, že spousta mužů si to dovolí fakt žít a otevřít se tomu. A prostě jsme, ale je pořád potřeba vidět, že jsme prostě ve vývoji, že se to obrovsky všechno proměňuje a my vlastně zkoumáme, co je podstatou, jaké jsou potenciály obou těch polarit. Jak ženy, vnitřní ženu, vnitřního muže, tak muži, vnitřní ženu, vnitřního muže. Protože to rozvážení trvalo tak dlouho, že my jsme prostě teď na objevné cestě. Ale mám pocit, že to má velkou podporu a že se můžeme leccčeho zdobrat, když si to dovolíme. Ano, ano. Je to možná občas centrifuga? Často. Ale zase mně přijde, že to stojí za to, že prostě ano. Pak jakékoliv rozkrytí přináší takovou úlevu a jak člověk získá zase další kousek celiství, tak je to obrovská, obrovská úleva a je to neuvěřitelné, ten potenciál. Prostě fakt i v partnerství to pak vidět, tu pulzaci, jak každý krok jednoho nebo druhého. Nový nádech. No, nový, přesně. No, je to fakt jako síla. A jsem vděčná tady za tu dobu. Je to síla, ale je to prostě dar. Obrovský. Mm-hmm. Za kulisí jsme ještě zmínili, že máte nový projekt. Začínáte se věnovat ženě na přechodu menopauze, říkám ano, to správně. Ano, říkáte. V čem je tato doba důležitá a v čem je opomíjená ve společnosti? To je z mého pohledu mimořádné období, akorát, že společensky je to velké tabu. A žena vlastně, kdyby ve společnosti řekla, já už taky, já jsem v menopauze, tak je to fakt skoro tabu. A v mém vnímání to souvisí právě s tím, jak my jsme se odpojili od těch cyklů jako společnost, nebo tak vlastně chceme mít jen to světlé, ne to tmavé, jen to mladé, ne to staré, jen to pružné. A vlastně já tady vidím ale obrovský potenciál, protože moudré ženy jsou potřeba, které mají zkušenost všech těch cyklů a ta jejich krev se už zůstává prostě uvnitř a oni mají moudrost všech těch cyklů. A je to období podobně jako na podzim, kdy je potřeba očistit ve všech oblastech, prozkoumat, očistit to nepotřebné, co už sebou žena táhne ze zvyku nebo z různých jiných důvodů. Ale zároveň může přinést tohle období obrovskou podzimní úrodu, vlastně ty nejhlubší dary celé tvořivosti, to, co tu zkušenost
kterou za celý život nasbírala, tak když skončí ženina fyzická plodnost, tak ona může sdílet jiným způsobem. Taky ta žena se více ještě může postavit do síly svého hlasu. Může silněji mluvit, protože, ale s láskou, moudrostí. Protože prostě už nepotřebuje nějaké přijetí, prostě protože to z hlouby duše cítí. Mnoho žen taky v tomhle období najde úplně nové seberealizace, rozvine činnosti, po kterých kdysi toužili, nedovolili si, anebo úplně nové věci. Je to opravdu mimořádné období, ale v dnešní době se ta žena musí rozhodnout. Já ho takhle chci vidět, protože jinak se může utrápit tím, že se bude snažit vypadat jako jaro a léto, maskovat se nejrůznějším způsobem. Ale pak nebude mít energii a prostor pro rozvíjení těch podzimních darů. A samozřejmě tahle společnost, není to vždycky jednoduché a přicházejí různá témata k řešení, ale myslím si, že je to opravdu období, které má obrovský, obrovský potenciál a že ho potřebujeme zase cítit a narovnat vztah k němu, jak my ženy pro nás, tak muži, celá společnost vlastně se na to začít dívat jinak, ale důležité mi připadá, že to můžeme udělat jen my, ženy, sami v sobě. Stejně jako žena jednotlivě uctí sebe, své kvality, tak i jenom my, ženy, to můžeme proměnit tím, že se na to období začneme dívat jinak, že se rozhodneme vidět ho jinak. Ano, přesně tak. Martinko, děkujeme za krásná slova, za moudrá slova. Až mi tady kolikrát i ukápla slzička, myslím si, že se to dotkne hodně žen i mužů. Jsou to hluboká témata, ale opravdu stojí za to se jim věnovat. A byly to příjemně strávené chvilky tady vedle vás. Byla jsem tu moc ráda, děkuju. Tak se mějte krásně a třeba zase někdy tady neviděnou. Děkuju, nashledanou.